Na úvod většinou se tady neznám, tak jmenuji se Jiří Dibus, pracuji na Mendelově univerzitě a mám 2 děti. Mezi koníčky, kromě těch krevetulí, patří jednak vedu takovou neziskovou a ještě hraju závodně stolní tenis, což mě tak nějak rozpojmovává, ale stále přibírá, takže nevím. No a teď se teda budeme bavit o tom mém koníčku těch krevetulí. Na úvod teda bych chtěl říct, jaký bude obsah té přednášky. Takže ze začátku si řekneme, z čeho ty krevetky jsou, kam patří, nějak je zařadíme nějak taxonomicky, potom je rozdělíme podle druhů, jakým způsobem je chovat, chovávat a podobně. Dále se budeme věnovat specifikům substrátu, vodě, filtru, světlu, prostě v tom akváriu s těmi krevetami. Povíme si, jestli používat hnojiva v akvácích a jaká hnojiva, protože ty krevety jsou oproti rybám hodně citlivé na těžké kovy, které se většinou v těch hnojivech vyskytují. Povíme si o výhodách a úskalích filtrace, jak moc důležitá je teplota, pak jak zařizovat nějakou odchodničku krevetulí, zmíníme nějaké nepřátelé krevet, jak parazity, tak nějaké obyvatele, kteří se vůbec nehodí do toho chovu s krevetami, něco o chemii, potom zmíním nějaké úvozovkách přátelé těch krevet, s kterými zase ty krevety naopak chovat jde a je vhodné chovat, čím je krmit, kde je sehnat a kde je sehnat správné informace. Tak, na úvod tedy, z čeho ty krevety jsou, stavba těla a podobně. Co se týče krunýře, tak ten krunýř je z části z chitinu a z části z uhličitanu vápenatého, je to tak zhruba půl na půl. Hodně lidí se domnívá, že jsou převážně jenom z toho uhličitanu vápenatého, ale to by ty krevety vypadaly skoro jako mušle nebo šneci. Takže oni mají trošku nebo půlku zhruba toho krunýře složenou z chitinu, který je vlastně obsažený i třeba v broucích. Takže kreveta je, dejme tomu něco, co se týče složení toho krunýře, něco mezi broukem a tou mušlí. A pak samozřejmě další bílkoviny, aminokyseliny a podobně. Tady hnedka na úvod zmíním právě, že s tím krunýřem bývají dost často spojeny problémy se svlékáním, že krevety se pravidelně svlékají. Takže pokud se vám krevety v akváriu nesvlékají, může jít o dost jako často se stává, že když se nesvlékají, tak mají nedostatek hormonu, který se jmenuje ekdizon. Může tam být v akváriu přebytek dusičnanů, anebo nedostatek jodu v potravě. Tam nejde o to, že by ten jod se tam pak měli kapat nějakou jodovou tinkturu a podobně, ale je důležitý právě v kooperaci s tím hormonem, že prostě když je ho nedostatek, tak se nesvlékají. Tím řešením, jak to upravit tu vodu, tak buď upravit nějakým způsobem vodu, existují na to vodiči, které jsou poměrně drahý a v České republice se moc ani neprodávají, takže nejlepší je upravit stravování, aby přijímali ten hormon ze stravy a na to jsou nejlepší mražené patentky. Případně je stimulovat nějakým způsobem ke svléku třeba tou výměnou vody. Pokud se nesvlékají celé, čili svlečou třeba půlku a vidíte, že půlka tak toho krunýře visí z nich, tak tam je často problém s vodou, kdy je tvrdá voda a ta kutikula té krevetky, ten krunýř, je prostě jakoby svázal a oni se z něj nemůžou vysmeknout, čili pomůže většinou změkčit tu vodu. Měkká voda se změkčuje většinou pomocí buď vody z reverzní osmózy, destilkou nebo nějakou dešťovkou, která samozřejmě musíte vědět ty parametry té dešťovky, protože dešťovka leckdy je hodně kyselá třeba, to tam samozřejmě nelí. Každopádně třeba tady v Brně, aspoň u mě, ta dešťovka má pH 6,5, což je úplně parádně a vůbec bych to nečekal, protože když měříme třeba dešťovku v lese, tak jako tam má pH klidně kolem 4. Co se týče dalšího toho, proč se nesvlékají celé, tak může být prostě starý krunýř a zase tam je souvislost s tím ekdizonem a taky když jsou poměrně vystresované.
Když se svlékají a hynou po svleku, to je problém, když se bojíte jim dát svou vodovodní vodu a dáváte tam skoro jenom tu osmózu nebo hodně nějakou měkkou vodu, jenom tu dešťovku, takže tam jsou problémy s tou měkkou vodou a chybí tam vápník, kterým oni tvoří právě tu kutikulu a ten krunýř a prostě jsou náchylní k různým onemocněním a taky se stávají dost často potravou pro predátory. Je potřeba potom teda tu vodu přitvrdit. Co se týče stavby těla té krevety, tak tady je takový malý nákres. Vidíte, že prostě kreveta je poměrně složitý organismus, k tomu asi nebudu toho příliš říkat, protože to není podstatné, jenom si tak přečtěte, že prostě mají že tykadla, oči a podobně. Hlavní taková zajímavá věc na té krevetě jsou ty klepítka, podle kterých se pak rozdělují ty krevety, kdy jsou filtrující, které prostě mají ty klepítka přeměněná ve filtrující vějíře, a nebo prostě žerou ty krevetule nějakým predačním způsobem, takže prostě loví vyloženě, mají ty klepítka vyvinutý podobně jako rak. A nebo jsou ty zasežravé krevetky, které jsou asi nejčastější, ty tam mají takový, na tom klepítku mají takový zasínky skoro podobný jak ty filtrující vějíře, ale trošku menší, těma oni sbírají potravu z těch řas. Takže tak, pleopodama, tady těma plovoucíma nůžkama se ty krevetkule pohybují, co se týče plavání, natřásají vajíčka, samičky natřásají vajíčka pomocí těch pleopodů. Důležitý je taky to rostrum, to je tam takový ten hřebínek nahoře, co vidíte. Tam to je důležité z hlediska taxonomie, tam potom se počítají zuby ze spodu a z vrcha na rostru a tím poměrem se jakoby zjišťuje, do kterého druhu patří, protože rozlišovat je podle barev je dost ošemetné. Takže tady jsou nějaké fotečky. Tamhle vidíte detail těch pleopod těmi vajíčky, už vidíte, jak ta maličká krevetka se vyvíjí a už tam má založený ty nožky. A tady tohle to jsou zasínky na těch pleopodách, pomocí kterých oni plavou, že nemají vlastně jako nějakou ploutev nebo něco takového, ale jsou tam takové zasínky, kterými oni zabírají, jako když ptáci létají. Tady je fotka toho rostra u šeriny, u normální heteropody. Tady nahoře můžete vidět chromatocyty, to jsou vlastně buňky, které způsobují zbarvení těch krevet. A tady je zase detail, tady vidíte krásně to rostrum. To je fotka, kterou jsem fotil na elektronovém mikroskopu, takže je to opravdu detailně vidět a jde to krásně spočítat, tady ty zoubky a podobně. Tady vidíte klepítka, jak se skládají právě u těch řasožravých krevetek z toho klepítka vlastního a pak z těch řasinek, kterými sbírají tu potravu. Tak, zařazení krevet, co se týče těch taxonomie, tak patří pod členovce, kolíše, rakovce, desetinožce a ten infrazát je teda krevety, víte, v kolíšu patří třeba i bukanky a takový podobný živočichové a tady je zařazení do těch rodů vyloženě. Tady bych chtěl jenom tak říct, že třeba poměrně neznámá, ale hodně atraktivní krevetka je tady ta Micratia, která se trošku podobá Atyopsisům, ale zbarvení má podobný jako krystalka, je taková červenobílá, tak to uvidíme na nějaké další fotce určitě. Tak tady jsou ty méně známé, ty známé jsem ani nedával. A tady vidíte právě tu Micratiu, která je opravdu hodně atraktivní a přitom je filtrující. A v podstatě v České republice se ani nedá moc sehnat a zatím jsem se k ní ani nedostal, ale líbí se mi. Tak, krevety, jak se dělí a podle čeho je poznávat. Co se týče barvy, tak tam je to taková laicky nejjednodušší prostě determinace, že vidíte červenobílou krevetku, tak je to krystalka, ale je to takový chovatelsky sice používaný, ale není to úplně přesný, protože třeba do hněda se může zbarvit i stará šerina, takže tam je to takový ošemetný. Lepší je třeba je rozdělit podle té potravy, to je takový hodně nejpoužívanější právě na ty zasežravé klepítkaty a filtrující. A důležitý z toho chovatelského hlediska jsou
je rozdělení podle toho, jak se chovají a odchovávají jejich potomstvo, takže mořský druhy, pak jsou sladkovodní druhy, které potřebují mořskou vodu k vývoji a sladkovodní druhy, které vůbec nepotřebují tu slanou vodu, mořskou. Tady u toho rozdělení v podstatě dole teďka zůstaneme a budeme se věnovat tomu chovu a odchovu. Takže těm mořským druhům se věnovat úplně nebudeme, protože předpokládám, že většina z vás chce slyšet něco o těch sladkovodních krevetách. Všechny ty mořské druhy mají velmi drobný larvy a odchov se vlastně velice podobá tomu odchovu těch krevet s tím slanovodním vývojem. A co se týče těch mořských, tak ještě byla jakoby dost často publikovaný výsledky s odchovem lismát. Ty jsou takový pěkný krevety, bude to na dalším slajdu. A ty jsou hodně atraktivní a přitom jsou mořský a jdou odchovávat hodně akvaristických omylů a jsou tolerantní tomu znečištění, kdy Japoniky fakt může chovat úplně každý. Potravou jsou úřasy, kopřivy, sušená krmiva a můžete jim samozřejmě sekat i nítěnky a podobně jinou živočišnou stravu. No a potom jsou ještě do těch sladkovodních druhů, které potřebují k vývoji tu slanou vodu, tak jsou makrobráchia, které jsou veliký, rozměry 30 cm a dokonce se i pojídají normálně. Opět tady tyhle druhy přežívají v tvrdé i měkké vodě a to už jsem říkal, že jsou používaný jako potrava. Krmit se dají vším možným, jo? Rybami, krevetami, granulemi a podobně. Když jim dáte živou stravu, tak budou úplně nejšťastnější. Tady u těch krevetulí, které jsou klapítkatý, tak dochází často k teritoriálním bojům, takže není dobré je chovat ve velké skupině a podobně, kde by prostě ty konkurenční boje způsobily pak smrt těch jedinců. Další druhy, které jsou sladkovodní a potřebují k vývoji tu slanou vodu, jsou tady ty atie, migráty, atiopsisy a atioidy. Jsou spíš větší, to asi známe, jako že ty atiopsisky a atie jsou opravdu až 20 cm dlouhé. Taky žijou v té tvrdé vodě, jako na ten chov nejsou úplně náročné, nemají nějaký veliký specifikum, spíše tam horší právě ten odchov přes tu slanou vodu. Jsou mírumilovné a potrava by měla být prostě rozdrcená, aby mohla jim proudit nějakým způsobem přes ten filtr a oni mohli nastavit ty filtrující vějíře naproti a chytat to, co jste jim podali. Tak, co se týče odchovu, tak jakmile ta krevetka donosí ty larvy, tak se líhnou, nebo donosí ty vajíčka pod sebou, tak se líhnou malé larvičky, které ještě 2 dny vydrží v té sladké vodě, ale pak je potřeba je odsát z rohu, třeba nějakého, kde přiložíte světýlko a oni se za tím světýlkem táhnou a vy je odsajete hadičkou rovnou do slaného prostě vody. Jde o to, že oni přirozeně putujou, ty larvičky vlastně tečou řekou do moře, takže vy jim to vlastně napodobíte a natečou do toho slanovodního akvárka, který by mělo být založený tady, jak píšu, že by měla tam být silnější filtrace, ale bacha, aby zase nenasála ta silnější filtrace ty larvičky. Měly by tam být ty živý kameny typický pro tu mořskou akvaristiku a měly by se tam už tvořit řasy, takže to akvárko je potřeba založit trošku dopředu. Světlo ideálně z boku, aby ty larvičky, které jsou fototropické, právě neplavaly nahoru, ale spíš, aby se dostávaly na dně, protože pro ně je přirozené, že prostě putují tou řekou na dně a sbírají si tam potravu. A ta délka vývoje je hodně individuální, u těch atiopsisů je třeba 70 dní, což je hodně dlouho, u těch Japonik je to kolem 30 dnů a třeba taková ta známá Gracilia rostryska, co má takový to dlouhé rostrum, tak ta vyžaduje, nebo tam je ten vývoj velice krátký. Já se omlouvám, mě teď furt zvoní mobil. Tak. Jak už jsem říkal, po tom vývoji v té slané vodě se ty krevety přeměňují, teda se ty larvičky přeměňují v malé krevetky a potom jim napodobujeme přechod do té sladké vody tím, že oni vlastně putují pomalu, takže už nejsou zvyklé na to, aby jsme je zase rovnou přelili
do toho sladkého akvária, ale musí se jim prostě snižovat ta salinita. No a po zhruba měsíci už může být klasická tvrdší voda, která prostě teče třeba tady úplně. Tady je ukázka těch největších, těch ATI, které jsou teda filtrující a které mají právě ten vývoj přes tu slanou vodu. A tady je naznačení, jak vlastně probíhá ten cyklus u Atiopsisu, kdy prostě samička naklade v řece vajíčka, vypustí vajíčka se vyvinou pod těma plevochodama a stečou larvičky a potom se larvičky v moři vyvíjí a pak putují, už maličké krevetky putují nahoru do řeky, až se z nich nahoře stávají potom velké krevety. A tak to jde furt dokola, že jo. Tak. Teď se to nějak doseklo. Jo. Tak, teďka se budeme věnovat těm druhům, které nepotřebují k vývoji slanou vodu, čili líhnou se z nich krevetky, rovnou z těch vajíček se líhnou krevetky. Tady týká se to rodu Caridina macrobranchium a Neocaridina. To macrobranchium je specifický v tom, že některá macrobranchia vyžadují tu slanou vodu při tom vývoji a některá macrobranchia vyžadují sladkou vodu, čili se líhnou rovnou ty krevetky do sladké vody. Začneme těma makrobráchiema. Tady ta makrobráchia, která mají ten přímý vývoj přes rovnou vajíček krevetka, tak jsou většinou menší. Oproti těm slanovodním makrobráchiím, ty mají kolem 10 cm tady tyto. Vyžadují samozřejmě větší prostor nejen z důvodu té velikosti, ale i kvůli tomu teritoriálnímu boji, to jsem už říkal. Je potřeba tam dát dostatek různých úkrytů, aby se samci mohli ukrývat před sebou a nezranili se natolik, aby to bylo pro ně fatální. Tak, to je zhruba slide. Tak, co se týče velikosti, tak těch 10 cm tam je potřeba fakt brát v úvahu, že prostě potřebují velký akvárium a jsou u nich v těch akváriích, v těch velkých akváriích, ta makrobráchia i vidět, což nejde říct třeba o Neocaridinách, který mají 3 cm a v nádrži 100 litrů těch 20 kousků ani neuvidíte. Mají specifické etologické projevy, to už jsem říkal, že právě ten dominantní samec třeba jako dost nějakým způsobem upírá těm druhým samcům přítomnost u samiček, tak je prostě furt zahání a podobně. A jsou to lovci, ale dost často jsou to i mrkožrouti, třeba Macrobranchium dianum není vyloženě dravec, který by lovil velice aktivně a který by ničil ty krevetky okolo, takže je možný je v určitých případech chovat i s těmi malými druhy. Co se týče toho odchovu, tak jak už jsem říkal, je to ve sladké vodě, nosí přibližně těch 30 vajíček. Tu samici před tím líhnutím odlovíme od těch ostatních jedinců zvlášť a po tom líhnutí ji musíme vylovit, aby nenapadala ty své potomstvo a mladé krmit sekanými nítěnkami, nějakými granulkama a podobně, aby mohli dorůstat. Tak. Tady je fotka třeba, jak sedí na klepíku toho Macrobranchia, sedí nějaká modrá perlička, která je skutečně malá a přitom je to Macrobranchium vůbec jako nežere, takže tím jsem chtěl demonstrovat, že skutečně jde je chovat s těmi drobnými druhy, ale není to úplně ve všech akváriích, ono nejde všechno paušalizovat, protože prostě když tam je třeba málo těch úkrytů a podobně, tak oni jsou schopni trošičku jakoby terorizovat a občas se to tady těm krevetkám nelíbí a mohli vyhnout. Tak, co se týče těch Neocaridin, další druh, který nepotřebuje slanou vodu k vývoji, tak tam je velikost kolem 3 cm, to asi každý zná. Lze je dát do kterýchkoliv akvárií, ale jde o to, aby tam nebylo něco, co je bude považovat za potravu, třeba nějaký cychlidy velký a podobně. Velikost nádrže, tak prostě klasicky menší nádrž se hůř vždycky jakoby se tam nastavuje ta ekologická stabilita, takže je lepší mít větší nádrž, ale obecně oni vytvoří takový jakoby mravenišťátko v tom akváriu a prostě limitují se tím prostorem a tím, jak tvoří ty odpadní látky a podobně, takže
takže skutečně tam nejde počítat, jako jestli jednu krevetku na 2 litry nebo 10 krevetek na litr, ale prostě každý jak to nastolí. Jestli, když je tam moc dusíku, tak se vám tam nikdy nedomnoží do takového množství, aby prostě jim to nevyhovovalo. Jo? Tak. Jo, co se týče pořízení, tak nejlepší je pořídit si u těchto krevet aspoň 10 kusů, ale lépe více, protože oni si jakoby to akvárium zaběhnou. Samozřejmě, když někdo nemá moc peněz a chce si to vyzkoušet, jestli vůbec na ty krevetky nějakým způsobem má, jakoby chovatelsky, tak zkusí třeba si vzít 3 kusy, přežijou-li prostě 2 měsíce, tak dokoupí prostě těch 20 kusů, 10-20 kusů, aby se tam rozmnožili a udělali a stolili si tam ty podmínky, které prostě potřebují. Důležité je množství rostlin, které jsou rychle rostoucí a odčerpávají dusík. Filtraci je potřeba tam mít takovou jako normální filtraci, samozřejmě bez nějaké mřížky, kde by uvízly ty malé krevetky a musí být dostatečně obsázená bakteriemi, ale to je klasicky u všech akvárek, prostě je potřeba, aby ta filtrace už byla nějakým způsobem zaběhlá. Důležitá je výměna vody, ale tady pozor na zdrojové parametry té vody, protože když prostě bydlíte třeba v Brně a máte tam nějakých 40-50 mg dusičnanu na litr, což my zrovna máme, tak jakoby, když vám furt někdo mele do hlavy, že prostě vyměňovat vodu je důležitý, tak sice vyměňujete vodu, ale furt tam sázíte těch 40-50 mg dusičnanu a je to takový jako zásadní problém, protože těch 40-50 mg už třeba pro ty kantonenské krevetky, pro ty červenobílí a takhle, co tady se prodávají, tak už prostě není úplně optimální a oni potom hynou. Samozřejmě pro ty klasické šermy a takhle, tak tam těch 50 mg je akceptovatelný, ale je důležitý v této chvíli si poradit tím, že to budete právě ředit třeba tou dešťovkou, která nesmí obsahovat, která moc těch dusičnanů neobsahuje, nevím, jako každý má jinou střechu, bydlí jinde, takže každý má tu dešťovku jinou, ale lepší je třeba, když to chce člověk mít úplně jako ředit nějakou vodu, která nemá vůbec dusičnany, tak třeba ta destilka nebo ta osmóza je úplně nejlepší. Důležitý taky je prostě ty kytky, aby v téhle nádrži, kde už je hodně těch dusičnanů přímo z té zdrojové vody, aby tam bylo hodně těch kytek, který odčerpávají dusík, rychle rostoucí kytky, jako je vodní mor, stačí klidně o břehek na hladinu a podobně. Doplňky olšový šištičky, listy dubu, mandlovníku a podobně tam jsou z důvodu toho, aby se tam doplňovaly huminové kyseliny a oni ty krevetky, mimo to, že ty huminové kyseliny mají rády, protože žijí v přírodě vlastně tam, kde se to vyplavuje z lesů, tady ty huminové kyseliny, tak aj žijou na povrchu těch listů různé filmy bakterií, které prostě oni popírají těmi kartáčky, co jste viděli na těch prvních slajdech. Tak, společenská i jednoduchá akvária, už jsem říkal, no, aby se nechovali s nějakýma cyklidama. Ten odchov, samička nosí kolem 30 až 50 vajíček se jinou rovnou drobný krevetky, samičky neodlovujeme, protože ty malé krevetky tam nikdo lovit nebude, u těch krevetek prostě, neloví menší jedince. A můžeme je třídit, ale doporučuji třízení, až jsou těsně dospělí prostě, protože ty malé krevetky dost často jsou zbarvený, třeba že ty samečci vypadají hodně červeně na začátku, když jsou fakt malí a potom dorůstají, tak v té chvíli začínají blednout, takže je dobré je třídit, až když jsou čerstvě dospělí. Jenom tady pro ukázku je, co jsem chtěl jako zmínit, že ty krevetky se můžou mezi sebou třídit, což je nežádoucí, protože potom se vracejí zpět jakoby ke svému původnímu zbarvení. Oni, tady ty neokaridiny jsou vyčlechtěný třeba dlouhodobým, fakt jako třeba 2 roky třízením, jsou fakt žlutý, že jo, a když dáte ke žlutým ty červený, tak prostě se můžou střížit a vznikly by ty průhledný. Takže to je dost nežádoucí a existují tady takové přehledné tabulky, kde si právě prostě najdete, co si pořídíte, nebo plánujete, že si to pořídíte, tak aby tam všude bylo prostě jako že se nevysíží. Takže, jo. A poslední, co jsem chtěl zmínit u těch sladkovodních druhů, který nepotřebují vývoji slanou vodu, jsou ty kantonenské krevetky, které jsou taky hodně časté a jsou asi nejžádanější v této chvíli.
sem patří různí ty tygři, černí, modří, různý krystalky, taky černé, červené a podobně, taky ty červeno-bílý, co vypadají jak zebříčky a tak. Mají svá specifika oproti těm neokaridinám, vyloženě jsou radši v měkčí vodě a vyžadují menší vodivost. Docílíme toho právě ředěním, to je tou vodou z reverzní osmózy, destilkou nebo dešťovkou. Mají větší nároky na tu stabilitu toho ekosystému, to souvisí s tou velikostí a zvoleného akvária. A tu stabilitu zvyšujeme i tím, že tam dáme třeba nějaký porezní substrát, který upravuje tu vodu přímo třeba pro ty kantonenské krevetky, jsou různý firmy jako Epigold a takhle a ty prostě dodávají přímo substráty, který vám tu vodu hodí na pH 6,8 a podobně, protože do sebe jakoby vstřebávají ty minerály, které jsou přirozeně v té vaší zdrojové vodě a neměly by být u těch krevet. Tady jsem napsal nějaké limity, že jakoby úplně super akvárku, který prosperuje, rostou tam kytky a také je pH skoro 7 a víc a vodivost je na 500 mikrosiemens, tak i kdyby bylo v tom perfektním stavu, tak se jim dlouhodobě dařit nebude. To je prostě taková špatná informace pro všechny třeba brňáky, který nechcou si kupovat osmózu nebo tak tam prostě je obtížný toho docílit, ale existují i výjimky, protože jsem viděl prostě člověka, který má vodivost, já nevím, 700 mikrosiemens na centimetr, pH 7,3 a úplně v pohodě tam má 10 000 krevetů prostě tady těch kantonenských a vůbec nechápu, jak je to možné, ale to jsou fakt obrovské výjimky. Většinou prostě je opravdu dobrý to pH nastavit na nějakých 6,5, vodivost kolem 250 a míň a měkkou vodu, co se týče tvrdosti. No. Tak tady je jenom taková fotečka na ilustraci, že ty olšové šištičky a tvrdodubové listí se skutečně těm krystalkám líbí. Nosící, protože nosící má tam vajíčka, ono to přes tu bílou skoro není vidět, jo? Je to vidět, jak je takhle jakoby prohlá, tak tam jsou vajíčka. Tak. Jo, tak to je právě to, o čem jsem mluvil, že nejde nic příliš zobecňovat. Jakože příroda není laboratoř. Když vám řeknu právě nějaký ty parametry a podobně, tak ono to sice funguje u někoho ne, a dokonce je to tak i, že já mám prostě jedno akvárko, vedle něj mám druhý akvárko, založím je úplně stejně a potom v jednom akvárku se těm krevetám daří, v druhým ne. Jo. Je to tak, že prostě skutečně příroda není laboratoř a úplně univerzální recept, že by někdo řekl, dejte tam tuhle vodničku, tamto a budete mít akvárko, kde budou krystalky se přirozeně množit, to prostě nejde. Nebo například, že někomu razborky v akváriu vyštípou všechny krevetule a nachytají si je a sežerou a jiný má v klidu krevetky s obrovskýma terčovcema, který mají prostě průměr, já nevím, 15 a víc centimetrů a je tam 30 stupňová voda, která se tak pro krevety nedoporučuje a přitom mu to úplně funguje. Jo. Takže, jak říkám, nejde to úplně zobecňovat. Tak, co se týče substrátu pro krevety, tak většině druhů stačí klasický dno. Inertní substrát znamená prostě třeba křemičitý písek, hlavně dávejte pozor, ať si tam nezanesete nějaký vápník. Dost často se v obchodech s akvaristikou vyskytují i vápenatý prostě substráty, kde to samozřejmě není napsané, že je obsahem vápník, ale poznáte to tak, že prostě na to kápnete ocet nebo do lahvičky si dáte trošku toho substrátu, nalijete tam ocet a on šumí. To je substrát, který jako naprosto není vhodný ani pro krevety, ani třeba pro dobrý růst rostlin. Vhodné jsou ty porezní substráty, jak už jsem říkal, nějaký přepálený díly, láva, jako je akadama, to se používá dost často na bonsai a podobně, takže když nechcete koupit drahou akadamu, můžete zajít do zahradnictví a tam budou mít určitě levnější akadamu, kterou musíte sice trošku proprat, ale je to pro bonsaje, takže je to daleko levnější než speciální akadama pro krevety. Pokud má substrát vyloženě aktivně pomáhat, máme na výběr právě třeba, to jsem ještě nezmiňoval, zeolity, to jsou takové jíly, které vstřebávají do sebe negativní, nebo takhle, oni do sebe vstřebávají všechno, jo.
Takže i právě ten vápník třeba, nebo dusík, nebo jako vážou na sebe ty dusičnany a podobně, takže ty zeolity jako je dobrý používat. Používají se často i do filtrace, takže najdete filtračních náplních do externích filtrů a podobně. No a pak jsem zmiňoval už právě ty přepálené jíly, které upravují tu vodu, jako je třeba ta firma Evigold a je spousta dalších, jak se mě někdo nadával, že jsem jako neřekl. Je těch firm skutečně mnoho, nedá se to tady v České republice úplně dostat, ale existuje třeba 2-3 e-shopy, který takovýhle jíly mají a ty jíly vyloženě upraví tu vaši vodu pro potřeby těch krystalek s tím, že prostě, jak už jsem říkal, nejde to úplně paušalizovat, že když prostě furt do toho akvárka lijete tu brněnskou vodu nebo nějakou vodu, která není úplně vyhovující, tak oni se jako ty substráty v vozovkách vybijou, jo? Že prostě nastřádají do sebe už toho tolik, že už víc těch škodlivých látek nevezmou a po půl roce byste to museli vyměňovat znova. Takže je lepší tady těch substrátů lít taky zase vodu trošku zředěnou tou osmózou a podobně, ale furt mluvím o specifikách pro ty kantonské krevetky, protože třeba klasická neokaribina heteropoda, tady ty červený šeriny a žlutý jelou a podobně, tak ty nepotřebují nic takového a jako jsou daleko tolerantnější. Prostě. Tak, jsou teda tady ty substráty, o kterých jsem mluvil, velmi drahé. Tady je na ukázku, tady je ten přepálený jíl, jak vypadá. Tady je nějaký ten inертní substrát, klasický křemičitý písek, tohle je zrovna písek z těch flexiopravů, to je docela takový populární písek, používaný akvaskejpry a podobně, že je černý. Tak, co se týče vody pro nenáročné neokaridiny, japoniky, antioxisy a podobně, tak vyhovuje v podstatě úplně jakákoliv ta vodovodní voda. Je důležité si vždycky změřit ty vstupní parametry a podle těch parametrů se řídí. Prostě pokud tam máte toho dusíku moc, tak zase prostě srážet třeba tou vodou z osmózy nebo těmi rostlinami rostoucími. Ty kantonské krevetky jako krystalky a podobně, tak vyžadují rozhodně tu vodu měkčí, s menší vonivostí a čím se dá zmenšovat, jsem říkal. Tvrdší voda, když chcete tu vodu stvrdit, tak prostě vápencem a různými přípravky, které upravují vodu. Ten želvík jsem tam napsal jenom tak jako pro představu, to je přípravek takový, který upravuje vodu pro to, aby želvy, které se pěstují prostě v akvárcích nebo chovají, tak aby měli tvrdší trunýř. No, pH, čím se dostane nahoru pH, opět vápencem a podobně a dolů se dostane různými kyselinami s tím, že samozřejmě trošičku změkčuje pH, i ty změkčují pH, snižují pH, ty huminové kyseliny, které se vyplavují z dubových šištic, z olšových šištic a dubového listí a mandlovníkového listí a podobně. Výhody a úskalí filtrace. Tak filtrace je při chovu toho většího počtu jedinců v akvárku téměř nezbytná, ale není to úplná podmínka. Prostě můžete tam dát hodně rostlin, kvalitní substrát a podobně a nemít tam tu filtraci. Jde to taky takhle chovat, zvlášť třeba ty neokariny, ty se chovají vyloženě v rostlinných akváriích a je to pro ně úplně v pohodě. Filtry se zabíhají, to už jsem říkal, že ty bakterie, než se jakoby do toho filtru dostanou, tak to nějakou dobu trvá. A vytvoří se tam takové kolonie těch bakterií, které potom ty krevetky můžou ožírat a jednak taky ty bakterie působí denitrifikačně, takže žerou dusík a je to pro to akvárko jenom ku prospěchu. Ty druhy filtrů, tak bublifuky, to jsou takové ty klasické, které honí vzduch a přes prostě, honí vzduch a ty bublinky vlastně vynesou tu vodu a klasicky se přes to filtry jsou většinou hlučnější a většinou se používají spíš ty klasické vnitřní filtry, nikoli ty bublifuky. Ty bublifuky se používají třeba v větších odchovnách, kde prostě potřebujete na jeden zdroj stále prostě honit vzduch a tím pádem máte, těžko se to vyjadřuje, jen se tam dá asi nějakou fotku. Dalším druhem jsou ty půdní filtry, které se dají pod substrát. Vnitřní filtry jsou takový ty klasické motorky, které honí vodu a jsou asi nejpoužívanější. Důležité je, abyste u těch vnitřních filtrů
neměli nějakou mřížku, do které se dostanou ty mladé krevetky, ale nasaďte tam prostě jenom obrovský třeba biomolitan, do kterého se právě naženou ty bakterie. Vnější filtry, tak to znáte z těch větších akvárií, kde prostě je filtr vedle akvária, tam zase je potřeba dbát, aby do toho filtračního koše se nenasály ty krevetky. Takže na to pozor a zase na ten filtrační koš je dobrý nasadit obrovský biomonitor. Jo, to už jsem tam. Tady, jak vypadá třeba dvojkomorový filtr, jo, tak tady je jakoby ústí, tady, pardon, takže tady se třeba nasype nějaký zeolit, substrát a podobně, voda jde horem, takhle spodem a tady je třeba ten biomolitan a takhle srší voda zase zpět a takhle se to pořád to koluje a je to takový filtraci přes různý filtrační média a nechcete mít vnější filtr. Tak, jo. Potřebují krevetky světlo? Krevetky světlo nepotřebují s tím, že prostě v přírodě žijou úplně zastíněných v přírodě žijou v úplně zastíněných řekách a potocích, ale jde o to, že to světlo nám pomáhá tomu samozřejmě růstu těch rostlin a světlo je strašně důležité právě z toho důvodu, aby ty rostliny rostly. Takže pokud chcete krevetky chovat vyloženě na kšeft, tak se dá prostě neosvětlovat ty nádrže, ale prostě nejde o to, nebo jde o to, že nebudou tam žádné rostliny a nebude vám nic odčerpávat ten dusík a musíte si prostě zvážit, jestli tohle dokážete. Já osobně třeba s tou brněnskou vodou prostě to vůbec nejde. Jo? Tam musí ty rostliny být, aby odčerpávali dusík. Tak, při přepravě v podstatě jakýkoliv živočichů je světlo vyloženě nežádoucí, protože přepravují se sice v sájecích, ale je dobrý je dát třeba do tašky a tak, aby se neplašilo. Co se týče nahoře rostliny v akváriu s krevetkami, to už jsem právě všechno zmiňoval, tak ty rostliny samozřejmě potřebují světlo a potřebují živiny. A proto je v tom akváriu potřebujeme my, protože oni ty živiny, to je třeba právě ten dusík, ty dusičnany, oni je prostě vážou na sebe a díky tomu rostou. Je to něco jako když hnojíte dusíkem na zahradě, tak vám samozřejmě rostliny porostou víc, než tam, kdybyste je dusíkem nehnojili. A důležité tady je uvědomit si, že dostatek rostlin při tom startu akvária je základní předpoklad toho úspěchu odchovu těch krevetulí, protože musíte si zakoupit prostě, nebo nějakým způsobem pořídit co nejvíc těch kytek a lépe i několik druhů, protože nevíte nikdy, který ten druh vám v té vaší vodě půjde. Jo? Takže ty kytky, to je opravdu strašně důležitá věc na začátek. Co se týče hnojení, tak u těch krevet bych vůbec nedoporučoval jakkoliv hnojit, a pokud už někdo chce začít s hnojením, tak ať se dívá na ty hnojiva, jestli jsou určený do akvárií s krevetami, případně na to složení, aby tam nebyly těžké kovy. Nejčastěji se asi v těch hnojivech vyskytuje měď, tak fakt se dívat na tu značku CU nebo na ten popis prostě toho složení nebo měď, že na tu měď, jestli tam je nebo není. Osobně tady píšu, že prostě hnojení v krevetkáriu je pro zkušené rostlináře, kteří jsou zároveň dobrými krevetkáři, aby prostě věděli, že když tam něco sypou hnojivo, aby ten člověk tam nesypal neuváženě to hnojivo, nezůstával tam nějaký prvek, pak se to může zhatit a může kromě toho, že začne obrovský růst řasa, tak se prostě rozhodí úplně ten ekosystém. Tady je ukázka těch rostlinnějších akvárií, jak to taky jde. Tady je třeba krásně vidět akvárium, kde prostě krásně žijou krevety a je to všechno založené na mechu, který ty mechy obecně, jsou to různé druhy mechů, ale obecně mechy patří k rostlinám, které nevyžadují mnoho toho světla, takže a navíc poskytují hodně úkrytů pro ty krevety, takže je to takový dost používaná rostlina v akvárku s krevetami. Tamhle je nějaký takový, když si člověk chce hrát vyloženě s tím akvárkem, tak může třeba vytvořit krásný stromeček z monosolénia nebo lomarioxysu, teď nevím, co to přesně je, na tom stromečku. Tady vpravo, tohle to je najáz, to je řečánka,
taková pěkná, no, ona není úplně jako líbivá vyloženě, ale je to kytka, která je jedna z nejrychleji rostoucích rostlin a zároveň hodně odčerpává dusík, stejně jako tady ten vodní mor, který patří taky k rostlinám, které hodně odčerpávají dusík, rychle rostou a podobně, a pak prostě jediný co, tak když jich máte moc, tak je protrháte, ale jako jsou to kytky, které jsou vyloženě v těch krevetkách prospěšný z důvodu toho, že tam nastolí tu stabilitu a nastolí nějakým způsobem sníží ty dusičnany, které jsou třeba už i v té zdrojové vodě. A dostávají se tam samozřejmě i s tím, jak krevety nějakým způsobem vylučují. Tak, co se týče teploty, jak moc je důležitá, tak každý druh má nějaký svý individuální nároky. Obecně, dejme tomu ještě před 5 rokama se tvrdilo, že třeba krystalky potřebují aspoň těch 25-24 stupňů, není tomu tak. Oni se množí klidně i v těch 22 stupních. Jediný specifikum je u těch krevet ze Sulaweských jezer, třeba Caridina denerli a podobně. Myslím, tady jsem hodil na tom dalším slajdu, takovýhle hezký krevety, tak ty vyžadujou tu vodu daleko teplejší, s tím, že je to takový, tady tyhle ty sulaweský krevety jsou dost takový specifický druhy v nárocích, kdy oni potřebují poměrně vysoké pH, kolem 7,5, s tím, že zároveň tam musí být velice nízká vodivost, což spolu jde těžko dohromady, ale třeba v těch sulaweských jezerech je skutečně kolem 100 mikrosiemens a pH někde na 7,2 až 7,5, což je takový podivný a těžko se to nastoluje, ale je to tak. A co se týče úspěšných chovatelů, tak tady v republice v podstatě, nebo tady v Československu snad vím o jednom jediném chovateli, Jano Budaj, který ze Slovenska z Žiliny, který tady ty sulaweský krevetky úspěšně asi 2-3 roky množil, měl jich jako spousty a teďka už mu taky nejdou a vůbec neví, proč to je tak a nikdo v tomhle tady u nás jim pořádně nenapodobilo, takže to, co koupíte tady, tak je tak asi z 95%, co se týče těch Caridina denerli a podobných sulaweských krevet, tak je to vždycky import. Jo. Tak, při teplotách pod 20 stupňů se přestávají krevety úplně množit, to je taková jako všeobecně známá informace. S otazníkem tady větička krevety pod ledem, to je jenom taková hříčka, nebo spíš takhle, zkoušel jsem, co vydrží. A vzhledem k tomu, že ty krevety mám jakoby v malých nádržích venku, tak prostě ty nejméně náročné, ty šeriny, které asi každý znáte, tak jsem je tam, jednu tu vaničku jsem je tam nechal, no, asi do půlky listopadu, prostě už mrzlo asi 2krát a nakonec jsem je lovil skutečně pod ledem, žili, samozřejmě nemnožili se a nebylo jim to asi úplně příjemný, ale úplně v klidu přežívali. Takže nebojte se toho, že třeba přes zimu, když nechcete, aby se to tam množilo a dělalo to úplně takový to mravenšťátko a podobně, že když je budete mít v chodbě třeba nebo někde, kde je nějakých 18 stupňů, tak oni tam bez problémů přežijou a nízká teplota je jenom dobrá z důvodu toho, že prostě je tam tím pádem v tom akváriu víc kyslíku a je ta nádrž potom taková stabilnější. Naopak, když prostě je teplota kolem 30 stupňů v létě, tak to už je právě pro ty krevetky fatální a i ty obyčejní neokaridiny při 30 stupních už jako v méně stabilních nádržích hynou. A když vidíte ten problém, že budete mít třeba hodně teplou vodu, jo? Že zítra bude třeba 36 stupňů, nebo tak to nemluvím o dnešku, teda, že zítra bude 36 stupňů, ale uvidíte v předpovědi 34-36 stupňů, leknete se, máte to třeba v podkroví a podobně, tak co dělat? Tak zaprvé je důležité, abyste prostě co nejvíc efektivnili nějaké vzduchování, aby filtr foukal pořádně tu vodu a aby tam bylo dost kyslíku, to je taková první věc. A co se týče toho chlazení, tak úplně skoro pokaždé na fórech vždycky v létě nějakým způsobem se začíná taky tak větráky, takový ty klasický počítačový větráky nad hladinou, oni potom jakoby zvyšují odpár a tím, jak se akvárium
tím, jak se voda odpařuje, tak tím se akvárko chladí. Pomáhá to snížit tu teplotu, dejme tomu při těch 34 stupních, třeba 30 stupních, tak zhruba o 2 stupně, čili z těch 30 na těch 28, kdy už to pro ty krevety je přijatelnější. No a přímo klimatizace akvária jako taková, tak to samozřejmě taky existuje, používá se to nejčastěji v mořské akvaristice, ale je to hrozně drahé. Takže skutečně pro ty lidi, kteří mají jakoby 1-2 akvárka, tak je asi nejlepší to chlazení z ty teplahve v mrazáku, případně pro nějaký technický údíly, tak dát prostě na hladinu větrák, otevřít. A úplně taková ta první věc, co udělat, tak otevřít poklop, jo. Zvýšíte opět výpar a prostě se ta voda chladí. No, tady je ta fotka té kardinálky, o které jsem mluvil, Kardina Linerly. Jenom tady u té fotky ona je taková dofialová, ten substrát je normálně černý. Zrovna na této fotce ta barva té krevetky je docela věrohodná. Ona je taková červeno-bílé puntíkatá, ale jenom taky u této fotky napadlo, že poznamenám, že dávejte bacha na bůzách, obecně i na rybičky, na ty krevety se dost často svítí třeba modrým světlem, ono to pak zvýrazňuje ty barvy a vy si myslíte, že jste si koupili mimořádnou nějakou neonku krásně osvětlenou, teda krásně zbarvenou a tak a donesete to domů pod normální zářivku a zjistíte, že prostě máte úplně obyčejnou neonku nebo nějakou ty krevetu. Pomáhají si s tím obchodníci dost často a dávajte prostě bacha na to, čím svítí. Tak, co se týče těch odchoven, jenom jsem to tak chtěl jako tady naťuknout, pokud prostě, protože, proč jsem to chtěl naťuknout? Protože si myslím, že v dnešní době lidí, kteří by měli větší odchovny a podobně, tak stále ubývá a strašně rád bych byl, kdyby byl obrovský nárůst těch lidí, kteří se tomuhle nebudou zarodit v té akvaristice jenom tak, že by měli 1-2 akvárka, ale že by prostě si zařídili odchovnu, tak jenom naťuknou prostě, co je důležité. Důležité je prostě spočítat si ze začátku ty náklady, že něco stojí ty akvária, stojany, substráty, pak teda samozřejmě po celou tu dobu, co s tou odchovnou budete mít, budete platit nějaký energie a podobně a spočítat si tu časovou investici, taky to není málo a jak už tady dole poznamenávám, tak mají chovatelé dovolenou, oni nemají. Pokud prostě máte akvárium, dejme tomu 2000 litrů, že to je třeba 20 akvárií pro 100 litrech, tak to ještě jde od toho vody, záleží na druzích, který tam máte. Na týden to vydrží, ale ve chvíli, kdy se člověk rozhodne tomu věnovat tak, že prostě fakt bude chtít jezdit třeba po víc burzách a podobně, tak tam skutečně od toho je velký problém a v podstatě nemají dovolenou a časová investice je do toho docela velká, takže je potřeba prostě zvažovat. No. Pak vám třeba vidět, že máte prostě svou práci oceněnou na 20 Kč na hodinu, což prostě se nevyplatí. Tak, co se týče při tom zřizování odchovny, hlavně dbejte na to, že takový ten odpad na zdroj vody, čili stačí vlastně pro ty menší odchovny nějaký umyvadlo a podobně, aby bylo hnedka někde za dveřma té odchovničky, protože nosit se s vodou někde z patra do patra a podobně, z pokoje do pokoje je šílený, když prostě potřebujete vyměnit 2000 litrů vody a podobně. Kompresor zase, který bude hnát, nebo turbína, nebo nějaký kompresor a turbína vlastně ženou právě třeba vzduch právě pro ty bublifuky, o kterých jsem mluvil, či nějaký čerpadlo, který honí vodu, tak je důležité mít nějaký, co obslouží vlastně všechny ty akvárka najednou. Co se týče topení, tak je důležité mít jako nejlepší je mít topení centrální, stejně tak jako nějakou tu klimatizaci netopit v každém tom akvárku zvlášť, když máte prostě 10 akvárek, tak je ekonomicky nejvýhodnější v té místnosti topit jako celé. Jako v celku. Uvědomit si, že horní akvária budou vždycky teplejší, ty spodní akvária budou chladnější, takže podle toho se zařídit podle těch druhů. A tady jenom takový fotečky pro ilustraci, že prostě když třeba stěhujete nějakou 600, což je fotka tamhle, tak prostě potřebujete i spoustu známých, který vám pomůžou a dbát na to, aby rozmístění ty mezery mezi akváriema tady, abyste prostě mohli k těm akváriím, nedávat tam vysoký akvária do těch stojanů, abyste tam prostě rukou mohli to poměrně jednoduše obsluhovat. Tak, co se týče parazitů, tak bakterie, viry, korejší ploštěnky. To jsou jakoby nejčastější asi příčiny, proč nám krevety nějakým způsobem hynou z důvodu nějakých parazitárních prostě
kontaktů a jako vlivů. Jakoby s těma bakteriemi a virama tam si neporadíme a není to ani nic, co by se vyskytovalo ve velké míře často. Co se týče těch prvoků, tak tam občas na krevetách uvidíme nějakou vortičelu, nějaký plísně a podobně. Tam tomu pomůže nějaký ten Escherichia 2000, případně nějaká sůl a podobně a zesílit filtraci, ale opět to je jako